Jaro je tu! Ptáci zpívají, já se zotavuji ze zimního úrazu a včely pomalu vylétávají z úlu. Proto je důležité se s dětmi zopakovat veškerá pravidla a připravit důležité pomůcky. Jak se chováme u včel? Nekřičíme. Neděláme žádné rychlé pohyby. Soustředíme se jenom na to, co chceme udělat. Posloucháme našeho vedoucího. Správně, ale i tak můžeme dostat žihadlo. A proto používáme ochranné pomůcky. Včelařské rukavice, klobouk s ochrannou síťkou, kuklu a včelařský oblek. Děti v kroužku musíme motivovat. Kdo z vás se první obleče do kombinézy? 3, 2, 1, start! No vidíte, jak vám to sluší. Teď ještě základní včelařské pomůcky. Které to jsou? Smetáček. Tím šetrně ometáme včely z plástů. Rozpěrák. Rozpěrákem rozebíráme dílo, které je slepené voskem nebo propolisem. A co si žádný správný včelař nezapomene vzít ke včelám? Dýmák. Kouř z dýmáku včely vystraší, schovávají se do úlu a plní si bříška medem. Proto má včelař klid na práci. Jak se s jednotlivými včelařskými pomůckami pracuje, si ukážeme v příštích dílech.